Společnost Handl Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej hrubé stavby rodinného domu v Dubňanech. Rozpracovaná stavba z pórobetonových tvárnic stojí na pozemcích o celkové výměře 465 metrů čtverečních a nabízí přes 100 metrů čtverečních celkové plochy a příležitost k dokončení dle vlastních představ. Budova je osazena kvalitními plastovými okny i střešními taškami Tondach a nabízí dispozici 4+KK. Z hlavní domovní části je příchod do praktické chodby se vstupy do všech místností, včetně prostoru na konci chodby určeného pro zbudování samostatné toalety, ložnice po levé straně, protilehlého pokoje s orientací do zahrady a výměrou 12 metrů čtverečních, ložnici sousedící koupelně s dostatkem místa pro vanu i sprchový kout, či do posledního pokoje s totožnou výměrou jako jeho sousední. Dům vedle napojení k elektřině nabízí i možnost připojení k plynovodu před domem a samozřejmostí je i přenechání původní projektové dokumentace. Srdcem rýsující se domácnosti je obývací pokoj přístupný ze zádveří. Ten nabídne částečně oddělený prostor pro kuchyňský kout, přípravu pro krb a dostatek denního světla i díky dvoukřídlým terasovým dveřím na zahradu. Ta je od sousedního pozemku oddělena zdí pro vyšší soukromí a nabídne i menší hospodářskou stavbu s plechovou střechou. Půdní prostor nemovitosti je osazen kvalitním trámovým a protknut komínem. Dubňany, v jejíž klidné části dům leží, jsou město nacházející se 8 km severně od Hodonína. V jejich katastru žije přes 6300 obyvatel, jimž město nabízí plnou občanskou vybavenost, bohatou historii i čilý kulturní a folklorní život. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.